Jeden ze mých oblíbených pasážů v knize Mormonově je kniha Moroní, kapitole 10, verš 4 až 5. A až tyto věci obdržíte, chtěl bych vás nabádat i, abyste se tázali Boha, věčného Otce, ve jménu Krista, zda tyto věci nejsou pravdivé. A budete-li se tázat i s upřímným srdcem, s opravdovým záměrem, majíce víru v Krista, On vám projeví jejich pravdivost mocí Ducha Svatého. A mocí Ducha Svatého můžete znát i pravdu ohledně všech věcí.